Jsme nahoru. Dostal nos nakropeno, možná je mrtvej. Není. Dostal hrozně nakropeno. Mám to hodit granát? Ty víš, kam on to trhal pryč? Ne, furt tady je. To slyšíš, ne? Doma kámoše. Neříkej mi, že nekrvácel. Musel lidi řval jak hovado, ty vole. Na jak dlouho ještě painkiller? Jaký jsi vzal? A už asi nemám, to je jedno. Umřel. Jo, on to tady kryl, pojď. No a na to jsem čekal, víš, protože já jsem doufal, že on nechtěl udělat zvuk. Já jsem tady nemám ještě. Kokot, ty vole. Ty pičo! Co to kurva mělo znamenat, ty vole? Jak to vykop, ty vole. Ty Já se vole. asi kdo střílí, ty vole. Kokot, ty vole, z koho chodí, vole, jak... Na špacír, vole, jsem. Má MP133 další, tak to já ji beru teda. Já už mám. Magnum Buckshot, to je kokot. Jak to z toho skropí dohled. Jde? Země dělá prdel, ne? Mi ty dveře bouchly do ksichtu, ty vole. Víš, co tím skavům je? Au. Pojď do prdele, já tě pokryju. Ty ve, tak potřebuji, on je docela daleko, já jsem ho pokropil, on mě taky. Heavy bleed. Dvakrát. Jde. Kámo, musí jít někam dál od toho zastarného vchodu. Jo, já jsem v tom stavu. Někoho jsem sundal, podle mě. On teďka jde před... Dal jsem mu. Se tam bude co řeže. Já jsem mu tam hodil granát. Je tady. Já za chvíli přestanu skuhrát a budu moci jít. Ještě mám ruce v piči, ale to půjde. Tak. Jsou tady, přímo toho vchodu. Já to objedu tou dírou. Bojíme podle mě stejný nápad. Koukej tam na tou dírou. Chceš něco? Jo, jsou tam u toho vchodu. U tebe? Jo. Prostě udělej tam nějaký bordel, ať jako si myslí, že jsi tam.
Teď jsem se napil. Slyše? Ticho. Jo, chodí tam furt. Furt tam chodí. Nezvládl jsem to. Musíme se to přesunout. Jdu k modrýmu autu, jo? Ticho. Jeden je mrtvej. Nice. Ještě druhý. Jdu k modrýmu autu, jo? Pověřu ho. On to kryje tady, jo. Tak běž. On to kryje tady, jo. Pičo! Další je mrtvý, ještě tam ještě jeden. Vydrž. Ty chodíš? Další je mrtvý. Nice. Hotovo. To jsi čurák, fakt. Pěkně jsem mi natankoval. Mám blkou nohu. Jo, tak mám bleknutý břicho, obě ruce, ale celkově jsem úplně v píči, no. Ty vole, ale dobrou distrakci jsem udělal, co? Ty píčo. Jo, no jak svině, oni všichni oba koukali tam, no. Byli úplně v píči. Já jsem jenom vykouk a jednou jsem naslal a mám mu to asi hodilo rikošet. To bylo hodně dobrá akce. Jo? Hráč nebo skav? No hráč. Ty jsi soukromý? Normálně. Já jsem tady za popelnicí. M62 Tracer. No, to je sniperka, vole. Koukal na Tam je stavbu. někde, tam je někde nahoře. Koukal na stavbu. Dead? Je mrtvej? Jo. Jo, už tam skáče. Jo, už jde nahoru. Jo. Otáčím se zpátky, jo. Co se stalo? No, nic, už jde nahoru. Jde nahoru? Jo, jde za tebou. Už tam ne, jo? Jo, vidím ho. Pane bože, to je chudák. Tref se, prosím tě. Hlavně ho zabít, než si dá něco Jede? do prdele. Dobrý. No, jede. Jede dead. V klidu. Nevím, jestli je dead, ale vypadalo, že to je skav. Tohle byl hráč. To seš ty. Jo, zkouším jenom. Bejtím. Ty běháš? Jo, ne, teď jsem popošel. Na té hůdce nebo? Byl na té hůdce, no. Leží tam, vidím tam mrtvolu asi. Pojď sem za mnou. A levá, někdo se hýbe, levá. Někoho tady mám vlevo. Dead. Nice. Pojď sem za mnou do té voudy.
A ještě další věci, no. Jako třeba pažby za 100 000 a takovýhle píčoviny. Hele, čo bylo? To není tady ale ne, to je až tam dál. Ne, ale jdem tady přesto. Okay. Prostě je to hodně, kámo, jako ty vole, měl by se sklidnit, ale. Počkej, ticho. Počkej. Jo, tady je, kámo. Bez prvé. Před náma nebo dole? Před náma dole. Byl. Dead. A podle mě neměl kámoše. Bacha. Neměl? Myslím, že ne. Ale opatrně. Víš, jak to je. Ale já se podívám ještě tady. A nevím, jak jsi prohledával vzadu ty místnosti. Jako furt nahoře? Ne, v tom prostředním. Jo. Moc ne. Jo, tak to jsou špatný, tak to je opatroníš. Tak jdem dolů, jo? Jo, opatroníš, já jsem v tom prostředním. Jo, už jsem dole. Někdo běží, jde sem dovnitř. Jde úplně v nejvyšším patře. Jdu za ní nahoru. Pomalu. Je v nejvyšším, jo? Jo, jdu za ní pomalu nahoru. Probil na druhou stranu. Kde seš ty? Jdu nahoru po schodech, pomaličku. V mezipatře jsi, jo? Jo, teďka už jsem nahoře. Teď jsem nahoře. Přímo na schodech jsem. Může začít dělat bordel, Jede. Stav. Nice. To, ty vole, A nebo to byl znovu- hráč s tou, to byl hráč. Byl hráč, vole. Tamhle je. Jde k tý pile. Okay. Může jít pryč. Dobrý, to dostaneme, to je v pohodě. Tamhle, počkej, někdo tam běží. Skav. Jedet. Už jenom jeden. Tak toho, tý pily, no. Jo. Jsem mrtvej. Fuck. Do píči! Jak jsme byli my? Hráč. Jo, to je úplně jasný. Tý sniper skály, nebo jakoby tam z toho. Hele, musíme se pohnout. A flagnem ho. Stejně vím, tak ne. Já jdu tu sračku a poběžím na sever do toho lesa, zkusím ho zabít. Má Mosina nebo něco takového, má LPS-a. To může být to samý, co mám já, můžu mít RFBčko. To bylo tunelí, ne? No, neslyšel jsem nic. No, tak to ten. Hele, já běžím nahoru a zkusím ho jako i oběhnout. Ty píčo. No ty píčo, vole, a co já tady, vole? Já si myslím, že to fakt bylo jakoby, jak jsme přišli my. Se potřebuji trošku víc ztratit. To je po tobě? No, já jsem se dostal teďka. Ty vole, ne, painkillery ne teďka. Vydrž, jo? Tak zatím nikoho nevidím na té skále, jak jsme byli my. A určitě to šlo odtamtud. Já si myslím, že ano. Zkusím ještě tady oběhnout. Nekoukal jsme na profil normálně. Normální hráč. Normální, ok. Jde o to, jestli to nebyl vlastně nějaký vole. Ticho. Doufám, že jsem na doslech, kdyby šel k mrtvole, no.
Vidím. Vidíš někoho? Myslím, že ne. Já jo. Vzadu vidím skala. Ticho, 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 vidím ho. Je tady, jde ode mě. Jede. Nice, tak to jsem viděl, jak on by. Hráč nebo skav? Ne? Hráč. Kde? Daleko. Směrem jakoby na to pobřeží. Je mrtvý. Blížím k tomu. No jako koupil se to já nezdala. Má tady No. skav. Tady No. skav. Jo, bylo venku. Dobrý, prejsuju si to, jo, jdu to prejsnout. Dobrý, mám to prejsli, můžeme jít do piči. Já myslím, že někdo jde směrem od toho, jak jsem zabil toho hráče. Jo? Jo, Jak někdo tady je. myslíš? Někdo tady je. Já jdu dovnitř, jo. Mám mezi pod stromama. Ne, my tady prostě. To jsem já. No, jsem si říkal, že tam jde. Hej, možná jsem ho viděl? To slyšíš ty? Jo. A on cípnul. Jdem zpátky, nebo jdem směrem k tomu tanku. Jo, já vás vidím. Jo, tě vidím asi. A někdo po mě střílí? Do píči, odkaď. Nahoře, weather station. Hledám. Vidím. Dostal, je pod tím. Pod tím vedením. Podle mě dead. Jo, je pod tím vedením, no. Podle mě dead. Žiješ? Jo, healu. Ležím na zemi a healu. Granátoval vás. Tak ještě žije. Ale já jdu na weather station, jo. Vyběhni tam, jak koukám odsad, jo?